Tak, ačkoliv byste to nečekali, tak tady máme další rozhovor s Carlosem. Nečekaně. Tak, ale nebudem to dělat standardním způsobem, jakože ty vole, no, máš po zápase, ptát se tě, jak se, jak pocity, píčoviny, tuto. Je to nesmysl, páč všichni, kdo někdy něco vyhráli, jakýkoliv prostě nějaký máč, turnaj, závod, zápas, tak všichni asi ví, jak se cítíte. Kdo vy to nevíte, tak něco vyhrajte, doporučuju. Každopádně, hele, každý ono, má v životě nějaký malý velký vítězství, rozumíš, to nemůže být jenom v tom, takže každý si dokážeme představit, jak to malý vítězství. To moc malý vítězství, vole. Ale někomu dělá rozdíl malý vítězství, že jo, někomu je velký, že jo, pro mě. Ale to má třeba teďko poslední dobou normálně, co pro mě bylo jako větší vítězství, děti, vole. Jo, tak to přesně dá, v běžném životě, to jsou děti, to jsou, proto by mohlo být vítězství, že jsi znova zpátky na nohách, vole, a jako těch vítězství je hodně, který si lidi ani neuvědomují, že jo, v těch normálně zaběhu, který podceňují. No, každopádně tohleto vítězství pro mě znamenalo hodně, než to bylo malé vítězství, bylo to přece jenom píno, ale na Čechy velký zápas. Hele, fakt je ten, že celkově, když jsem viděl tu XFN-ku, že ho jakoby spolu diváka, tak když už bych to s něčím chtěl srovnávat, tak už se to hodně přijde. Tady to nejde s ničím srovnávat v Čechách, přesně, protože tohle byla první gala, která se povedla tak, že si nikdo nemohl na ní stěžovat. Ani fajci, jak o ně bylo postaraný, ani diváci, jak o ně bylo postaraný, ani o atmosféru. Co se týče organizace, tam nebyly žádné pauzy, nikdo se nenudil, všechno odsejpalo, krásný zápasy, byla to určitě nejlíp zorganizovaná gala, jaká v Čechách byla. Tak, 100% bych řekl, že to byl takový jakoby novej start. Nový začátek a fakt prostě ve velkým stylu, ty vole. Já jsem z toho byl hrozně nadšenej. Já usnou na Vavřínech teďka makat a dělat jenom lepší a lepší gali, protože tohle tak. Nám jasně ukázalo, že to jde. Že to jde a bylo to na domácí scéně, jak říkám, bylo to s Pínem, můžeme přivízt nějaký soupeře pro ty kluky, kteří ty lidi fakt budou zajímat. A myslím si, že... Když jako to nedá, tak hlavně ty soupeři sem půjdou, že jo? Protože prostě hlavně teď chci vyzvednout jednu věc, co se týče XFN, peníze. Jsou tam prostě peníze jiný než jiný federací, že jo? Tak jako jsou, ale taky zase na druhou stranu tam jsou... Myslím, že je srovnatelný úrovni. Ano, ale pozor, zase tam jsou taky jiný levely fighterů než v jiných federacích. A ty fajci si to zaslouží. Podívej se na Duboxe, podívej se na Petrášky, jaký udělali kdyby zápasy. Kdyby jim ta federace ty peníze nedala, tak tam nepůjdou, že to je nejlepší. No, tak ale kdyby jim ty federace nedala, tak na ně zase nepřijde tolik lidí. To přesně to, říkám od začátku, to funguje ruku v ruce. Čím víc lidí přilákáme, tím víc nás promotorů může platit a tím lepší prostě fajty pro ty diváky děláme, protože máme víc lepší podmínkový trh. Tréninkové podmínky a takovéhle věci, to prostě to MMA jde dopředu a to jako všude ve světě. Mně se hrozně líbilo, já jsem tam měl sponzory z Polska, z Pitbullu a ty říkali, teď mě to hrozně připomíná jako Polsko před 5 lety. A to nemysleli ve špatným, že by se posmívali, no, to mysleli jako tak, tam když tam začínalo KSW, tak to taky začínalo 7,5 tisíce a najednou to bylo 65 tisíc. Někde to začít musí. A mně se líbilo, že teď už tam bylo pro lidí u těch stolů, který s MMA nemá nic společného. Tyhle ty lidi by právě museli. Tam právě o to, že se to hodně přiblížilo teď poslední dobou prostě ty běžní jakoby populace lidí, klasických nesportovců a sportovců jiných odvětví, že jo. Bylo to sportovní zážitek. Nejdůležitější prostě. Ne prostě banda buranů, kteří se chodí mlátit někam na žíněnky, už to bylo, byl to kulturní sportovní zážitek. Jo, takže to... jako promotéři XFN udělali velice dobrou práci. Hele, opravdu kdo tam nebyl, tak fakt může jedině litovat, protože to bylo super. Ta atmosféra se tady nedá popsat, takže ta atmosféra byla úžasná. Tak, druhá věc a u tebe zásadní, prosím tě, co se týče zad, jak jsi na tom? Hele, záda, já jsem totiž na tu hlavu... Jako drží to, tady, hele, drží to, já jsem na tu hlavu špatně spadnul v Liberci, co jsi si viděl, jak jsem ho hodil, jak jsem se... To, že jsi byl malý, ne? Tak jsem ho trefil přímo na hlavu a docela to bolelo a oteklo to, tak jsem chodil na fyzio, chtěl bych... Jako přímo ten obratel? Ten první takedown, jak byl, tak jsem si hodil přímo na řepu. Když se podíváš na ten zápas, tak jsem ho zdvihnul a hlavou jsem se zaril do žíněnky, takže to byla strašná bomba. A potom vlastně jsem chodil k fyzium, hodně mě to nateklo a chtěli, abych šel na rentgen, ale já jsem nechtěl. Já jsem nechtěl jít na rentgen z toho důvodu, že jsem měl 3 týdny před zápasem a kdyby tam bylo něco špatně. Dokud nevíš, že něco, tak nic není prostě. Já jsem fungoval, já jsem trénoval, já jsem nechtěl jít na rentgen. Na rentgen jsem šel až po zápasu s Pínem, naštěstí v pořádku, malinko se to ponořilo, doktor říkal, že už nechce, aby se to ponořilo víc, takže teďka mám měsíc pauzu, žádný kontakt, budu dohánět fízu, potřebuji se vylečit trochu z těch průdušek, hodně jsem přecházel nemoc, 14 dní jsem byl nemocný před zápasem, usadilo se mě to prostě na průduškách a byl jsem hotový v tom zápase, takže teď se přes to potřebuji dostat.
tím pádem se mě trošku srovná krk. Ono to hojení toho vštěpu, co tam dávali, trvá půl roku až 9 měsíců. Dneska to je jenom 3 měsíce od zápasu, takže to ještě není zdaleka zahojený. A já jdu prostě na maximum. Velký riziko toho, že se to jakoby zapustí do toho. To riziko tam je velký, že se to zapustí a to by znamenalo další operaci. To by znamenalo další operaci, že teď se na to fakt musím dát pozor. Já jsem bláznil, říkám, já jsem to pína nechtěl nechat utíct. Já jsem věděl, že kdybych do toho zápasu nešel, tak on třeba ukončí kariéru, už se mi to nikdy nepovede, že se z toho vymluví, protože já jsem věděl, že dostane bití, on to věděl taky a nakonec do toho zápasu přišel jako sportovec, klobouk dolů, že přišel připravený, taky přišel připravený. Ale jako odolával, vůbec to nebylo špatný. Odolával víc než ne, jako sice nic neudělal, ale odolával víc, než jsem si myslel, byl připravený a fakt bylo vidět, že na to, jak je rozbitý a zoperovaný, tak jako taky ty zranění má, tak na starý kolena. Regulárně se, prostě to byl pěkný zápas, který se připravil, smysl, se připravil, jak prostě nejlíp mohl, ale byl to klasický zápas strikera versus wrestler. Jeho práce byla udržet to postoji, to nedokázal, moje práce byla udržet to na zem. Ať je to teda pro jejich stranu jakkoliv nudný, tak to je moje práce, já tam jdu vyhrát, jsi striker, já tě dostanu na zem a s tím asi mohli počítat, že před ním nebudu stát a nenechám se mlátit. Dneska o tom s někým bavil. A no spíne určitě, vy jste hrozný kamarádi, no, vy jste obračil, vole, jak jsem ho seknul, vole, rozumíš? Jo, ale to byl největší šok letošního roku, normálně probračil jsem celý noci, že ty vole, by tady Carlos byl kamarád. Ano, a bylo to víc takových. Ještě vyřídíme mimochodem. Bylo to víc takových, co jste mu fandili, a tak. Ne, skutečnost je taková, že normálně mi přišla zpráva od Carlose, tak ty budeš, vole, Pínovi lajkovat, vole, fotky, vole. Někdo brečel, vole. Tak, to je, co se týče toho zápasu a co se týče zranění. Prosím tě, teď ale úplně to nejdůležitější, a to trošku asi rozvedem. Pěkně stručně, nikdo na ty keci není zvědavý, že jo, na půlhodinový, každý to chce vědět. Sledujou ty pitomcí, ty vole. Ty jsou rádi, že tady vůbec odebře, můžou být rádi, páč, jako nic za to neplatí, že? Prosím tě, zásadní věc, plány příští rok. Plány jsou velký. Příští rok, 2018 je můj rok a nejenom můj, já chci to český MMA, když vidím, jak to jde, tak to dosáhnu na úplně jiný level. Hledá, jestli nejcíl, ten příští rok bude velký. A dotáhnou to úplně na jiný level, protože... Bude hlavně vidět teď to, že to jde. Za prvé to jde a za druhé nechci jenom pro sebe, chci pro český MMA, protože chci jít za bodu, tak než se tam dostanu, abych tím českým MMA hnul a další takový gól je vyprodat celou tu auto arénu. Eventy, které jsou naplánované, tak určitě XFM v Pardubicích, tam nastoupím určitě. To je březen, 3. března. Jednáme o halu, protože potřebujeme velkou halu v Olomouci v květnu, konečně do svého rodného města, myslím si, že jim to dlužím. V červnu je znovu zabukovaná auto arena. Koncem června je znovu zabukovaná auto arena. A aby byla vyprodaná, tak si myslím, že lidi chtějí vidět velký zápas, to je opravdu ve hvězdách, to záleží, jestli by to promotéři zaplatili, protože ani já s ním zápasit nechci, ani on se mnou zápasit nechce, ale prostě bohužel lidi tady v Čechách na Slovensku chtějí vidět mě zápasy za Tylo Vegem. Chtějí mě vidět zápasy za Tylo Vegem. Počkej, jak se na tom z váhu není těžší? On je těžší váha, ale už je dneska běžný, že šampioni středních váh chodí s 93 a takovýhle věcí. Tak on je to na vaše schválení. Takže říkám, já nerad zápasím proti lidem, který mě sedí, který mám rád, radši bych piráta, nějakýho piráta arrogantního, kterého bych seknul, a je to moje váha 84. Teď tě do toho vstoupím, ty vole, hele, zase Attila je spíš postojař, že? Hele, Attila není postojař, Attila není zemář, Attila je celkový kompletní fighter. Nemůžeš být Bellator šampionu, je to velký šampion, je to kompletní fighter. Takže, ale já si myslím, že mám taky co nabídnout oba jsme warrioři a... Mě by spíš zajímalo, kdyby takhle, že by bylo, nebo takhle, nejenom mě, ale lidi by zajímalo, kdyby si šel s nějakým jako fakt zápasníkem. Víš? Ale tohle je věc, jak mě porazit. To už se osvědčilo dvakrát v Americe, kdy mě zápasník porazil. To jako opravdu tam no, protože, na svůj čas. Musíme povídat, je nesmysl chtít porazit zápasníka boxerem, že? Ale jde to. To nesmysl. Podívej se na McGregora. Dokázal porazit wrestlery, ale musíš mít dobrý gameplan. McGregor zdaleka není nejlepší MMA fighter, ale má dobrý gameplan a nesmí tam stát, jak trouba, že jo, jak předmnou stál Pino a nechat se vzít na zem, musí se hejbat. A typický příklad toho byl, podívej se na zápas Pence a Muradov.
Podívej se, jak se hejbal, bum, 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 pryč. Ten se k němu ani nedostal, ten má mnohem lepší kvality, ale on v tom zápase nic neukázal, protože Muradov měl výborný gameplay. Ten se na sebe nenechal ani šáhnout. A takhle striker dokáže porazit wrestlera. Ale je to o tom, kde se připravuješ, jaký máš kemp a jaký máš prostě gameplay. Je to o spoustě věcí. Ale pro mě by teda zajímali jiný zahraniční soupeři. Já mám něco takového v hlavě. Mě dostal vlastně z UFC Brazilec, takže já bych chtěl do Olomouce, do svého rodného města přivíz nějakého Brazilce, který by mě mohl dostat zpátky do UFC, nějaký vysoký rekord, kterýho bych tam seknul, dal bych svým domácím fanouškům a divákům prostě něco za to, že mě fanděj, že porazím Brazilce tady v Čechách na své půdě a 2019, že se vrátím do UFC. No a ten co tě vlastně tady v UFC furt, že? Jsou v UFC, no. Tak to blbý. A tak jako teď vlastně na tom XFN-ku dneska byli, nebo teďkom byli dva Brazilce, že? Přesně tak, jako těch Brazilců je celá řada, ale říkám, to mám v hlavě jako já plán na ten květen, že bych chtěl nějakého Brazilce. Na ten březen taky chci cizince, protože já už teďka nechci rozpolcenou halu, kde nastoupí Píno a lidi budou pískat, nebo Pínovi lidi budou pískat. To bylo hodně zvláštní. Jo, já už chci prostě halu, která bude stát za mnou. Krásný by bylo, kdyby proti mě šel nějaký Rus nebo nějaký Čečenec nebo něco, co ty lidi nemají rádi. A celá hala mě bude fandit, jo? Proč mám na Rus, ty vole? Ne. Něco, co lidi nemají rádi, ty vole. Přesně tak. No, nebo nějaký Němec. Ale zase s tím Rusem, že jako Ivan Drago, vole. Jako tak přesně tak, lidi, přesně vole. Tak. Takže něco takového si myslím, že by bylo hodně zajímavý. Jo. Ty vole, to asi ono. Ono, ty vole, je fakt jakoby, k tobě jakoby někoho přiřadit, že? Soupeře, který by byl prostě... Ale soupeřů je plno. To je jasný, ale aby to hrálo dohromady, ty vole. Páč, že jsme, je to o prachách, že jako všechno prostě. Přesně a tak. Když to bude zajímavé, ale já si myslím, že my skalní fanoušci mě přijedou podpořit na jakoukoliv emolici, že prostě, když tam někomu namlátím, tak mě přijedou podpořit proti komukoliv. Ale já potřebuju právě hodně kvalitního soupeře, aby přijeli i ty hejteři, kterých je hodně, aby se přijeli podívat na to, že mě namlátí. Mě samozřejmě nenamlátí, já zase zklamu, jako jsem mi zklamal s Pínem, ale i ty lidi tam potřebuju. Aby přijeli i ty lidi, co chtějí vidět, že dostanu do dnešní. Protože když zápasil jsi, tak tam nebyli jenom lidi, co ti fanděli, tam přišlo plno lidí, co se těšili vidíš na to. Vidíš to, jak já jsem dobrák, ty vole, tady jim zkazí radost, já jim dopřeju, ty vole. Že dostaneš do držky, já jim nedopřeju, přijďte se na to podívat, ale já vám nedopřeju, ten pás nepůjde nikam hodně dlouho. A to je, Pino a jeho kolektiv tomu říkal arrogantnost a namachrovanost, že prostě říkal, ale to jsou fakta, já jsem čemp, já se cítím jako čemp a já nikdy nepůjdu do zápasu s tím jako on, že budu tvrdit, já možná vyhraju, anebo já tam jdu udělat dobrý zápas a já se zkusím připravit, ne. Já vím, jak se připravuji, já vím, že makám, já makám třikrát denně, ať jsem zraněný, nejsem zraněný, obětovávám tomu cokoliv, takže já když jdu zápasu, tak jdu vyhrát. Jdu tam vyhrát pro sebe, jdu tam vyhrát pro svůj tým a pro své fanoušky, kterým to dlužím a vlastně ty mě motivovali trénovat a zápasit tak, jak zápasit. Ty něco dlužíš svým fanouškům? Já svým fanouškům dlužím hodně, protože ty mě dostali do toho oktagonu, když jsem byl takhle zlámaný, když jsem viděl, jak mě podparovali, já kvůli ním jsem ten zápas vzal, protože sám pro sebe jsem si mohl dát 3 měsíce pauzu, tam nebyly finanční důvody, že bych ho potřeboval pro sebe. Člověk se to musí vrát ze všech stran. Fakt to publikum hnalo dopředu a když jsem viděl, jak mi psali, jak mi lajkovali, většina až na pár těch knedla komentů, všechny moje příspěvky, jak jsem viděl, že jim to prostě dlužím a mě to podporu dali a když viděl všem klukům za ten večer fandili. Ale přišel můj zápas a celá hala byla na nohách. Všichni stáli, takže jako já si myslím, že za to jim právě dlužím nějaký dobrý zápas. Zařval jako první, už jak začal škrtit, pak už jsem viděl, že to je pusť ho, ty jsi zrval, pusť ho! Karle, ne, ty vole! Nezabij ho, prosím tě! No, takže, jo, prosím tě, a to jsem se chtěl zeptat. Ty vole, upřímně, jak vidíš reálně to UFCčko? Takhle ti to řeknu. Co jsem venku z UFC... Musíš do toho vzít, že jo, v potaz, vole, zdraví, prostě všechno. Ale, co jsem venku z UFC, mám 10 zápasů, mám 9 výher. Mně chybí 3 dobré výhry s dobrýma soupeřema a musím být zpátky. Proto ti říkám, zápasím březen, zápasím květen a v červnu voutu. Když teďka porazím 3 dobrý soupeře, tak není o čem, tak budu mít z 13 zápasů 12 výher. Tam máš mít jakoby 10 výher, jo? Jakoby. Nebo... Teď mám 10 zápasů a 9 z toho jsem vyhrál. Jo. Teď když mě čeká ještě další 3, tak to bude 13 zápasů, 12 výher. To je šňůra 12 výher a jedno prostě zranění. To je něco, co můžeš tomu UFC na stůl předložit a tam potom už není o čem. Teďka právě musíme vybrat dobrý kvalitní soupeře, ne někoho jako je Pino, i když samozřejmě je to kvalitní soupeř. Ne, je to kvalitní soupeř, ale jeho rekord o tom nevypovídá. Oni se podívají na jeho rekord, má 7-7. To znamená, to fakt, že on má jako lajcky, že každý druhý zápas prohraje. To, že to je vynikající kickboxer, to už UFC neví, jako že je tvrdák, oni se dívají na rekord, takže já potřebuju někoho takového, kdo neumí zápasit, jako je Pirát ze Slovenska, má rekord 9-0, 10-0, rozumíš? Ale já takovýho pěti potřebuju. Co to znamená, jako
vůbec znamená, to tak kauza, ty vole, jak to vzniklo, ty vole? Hele, jak to vzniklo? Vzniklo to tak, že já prostě chci zápasit s těma nejlepšíma. No. A jsem střední váha. Ve střední váze jsem tady všechny, porazil jsem toho nejlepšího. Nejlepší ve střední váze je Monster. Nikdo lepší tady není. Na Slovensku tam chodí nějaký pirát, co má najednou 9-0, chodí s nějakým pásem a je to nějaký rádový šampion, tak prostě já nebudu zápasit s někým, kdo má 6 výher. Já se omluvám, já ho neznám. No, ale vyhrál Octagon výzvu, má 9 zápasů a 9 vítězství, tak jako je to si myslím dostatečně dobrý rekord, dostatečně dobrý šampion na to, že pokud je to opravdu šampion, tak ať se utká s těma nejlepšíma, už je čas. Protože nemůžeš třeba možný soupeř. No já doufám, že v budoucnu to pro mě bude možný soupeř, protože nemůže se schovávat do nekonečna. Jako může se schovávat za slabý soupeře, ale ne do nekonečna. Speciálně, když chodí dokola s pásem, šampion střední váhy v Čechách a na Slovensku jsem já, tečka. Já viděl právě na Facebooku ty provokace, ty vole. Co byly to nejsou provokace, to jsou fakta. Já si vybírám ty nejlepší momentálně. Rekordově a statisticky nikdo lepší. Provokace ze strany jeho, rozumíš? Ale on provokuje furt a každýho, ale většinou ty lidi, na který má, na mě nemá, aby mě provokoval, a pokud jo, tak ať to nedělá pusou, ale to dělá činama. Ať podepíše zápas, ať se domluví s organizátorama, buď s XFN nebo s Octagonem, to nějak domluvíme a ten zápas uděláme. Já s tím nemám problém. Zítra, pozejcí s ním budu zápasit kdykoliv, jenom to musím rozkazovat. OK, tak jdeme. Jo? Takže takhle, do budoucna. Takže končíme, protože Carlos ještě... Mám povinnosti. Jo, pač mimochodem... Teď ti podobu ruku poprý v životě. Ale ještě jsem chtěl říct, že vlastně teďko zrovna tady měl Carlos focení. Focení, budou nějaký zajímavý fotky, tak budou taky fotky. Tam pak pošlu. Budu. A jsme... Na jíště taká škaredej. Taková jako Jozeta jsme vlastně u Pepy Adulta, nejlepšího sportovního fotografa v České republice. Doma. Takže za to jsme v Plzni. Kalo se poprý v životě v Plzni, vole. Ale to pak dole. Já jsem byl všude, vole, dvakrát, vole. Mějte se, čau. Máš rád, že jsi dostal papír, ale to je. Počkej, já to zní dobře.